Ups. Thank you.
bus now. I'm on the bus, so I'm going to go to the next one.
Vediamo il testo di volte. Thank you.
I'm just gonna climb on my little pad and then I'm on my way home.
It was super weird. No, it was just like us at a club with like, I think 17 year olds. It was so strange. But no, and of course, like, I just would not stop crying when I was. Oh, okay, I'll call you back when I'm on the phone. Bye.
Thank you.
Thank you.
Ale problém je v tom, že za prvý týdnu jako vypršely termíny některým školám. Některé školy jsou drahé, některé školy nemají ten obor sankce. A už jako ten výkres na za stolik dobrých jiných třeba pět.
gas station.
starý španělský internet, bez tak takový jako chillu, víš co, nikdo tam jako to spíš a tady si máš to moza, to tam pak dal někdy se na 12 měsíce tam je. Thank you.
station. Thank you.
next bus stop is closed. Edgeware Station.